po tom kolapsu s Libercem samozřejmě něco chtěli s tím ústvem udělat. Zdálo se nám, že jsme odhodlaní. Začalo to i tak první minuta. Měli jsme tlak ve třetině a bohužel z první akce hned chyba v naší obraný třetině a Sparta dala branku. Samozřejmě mužstvo takové Sparta, který to přiděluje, tak když se dostane takhle do vedení, tak se sklidní. Myslím si, že dneska nemůžeme hráčům vytknout, že by nechtěli, nebo, ale prostě ten byl na straně Sparty vyšší a pokud jsme se vždycky dostali na dostřel, dali na 3-1, tak hned se to odrazí od mantinelu, nebo já nevím od čeho, a přijde ten puk přímo Spartanovi a ty nás rozeberou do prázdné brány. Jo, takže pouze snaha a velký nasazení na Spartu, který je dneska v formě, ten náš výkon nestačil. Myslím si, že to je rozpoložením vůbec, jaký teďko máme, že jo, pětkrát jsme prohráli a to se nikomu nehraje dobře. Hrajou to naši nejzkušenější hráči. Na jejich adresu musím i říct, že chtějí s tím něco udělat. Sám tady říkáš, že na tréninku nám jdou. Vymýšlej, přemýšlej, přijde zápas, nápřah, místo střely je to nahrávka, nic neříkající, prostě málo střílíme, hustíme to do nich, ale odezva zatím moc není. K tomu Bajaruncovi je to hráč, který je šikovný v útoční třetině, ale hůř brání. Jo. V několika zápasech nás klamal, o trénink vždycky dobrý, pak přišel zápas, klamal nás, ale protože po minulém zápase s Libercem jsme prostě chtěli udělat nějakou změnu a ta trojice, která dneska nehrála, Eberle, Kuchler, Lukáč, prostě nás neuspokojila, tak jsme se rozhodli k tomuhle kroku. Myslím si, že to dneska byla nejlepší lajna s Hlaváčem a s Daleckým, jo? Že skoro každý střídání si vytvořili nějakou příležitost a jedině věřit tomu, že se to příště, že to zopakujou, jo? Že takhle budou hrát dál. K těm tradeům zatím nevím nic, protože se hraje obden údajně se něco připravuje, ale já zatím o ničem nevím. O nějaký konkrétní změně. Ty myslíš, že to bude stejný jako ještě teď teda? Myslím si, že jo. Tak stěžejními body utkání bylo určitě dobrý vstup. Jsme záhy vedli 1-0 a ubráněné oslabení. Dlouho ve třech, vlastně dvě minuty bráněné oslabení bylo z naší strany výborné a samozřejmě celá druhá třetina, kterou jsme vyhráli 3-1, ve třetí třetině už jsme nechtěli inkasovat gól a tomu jsme podřídili taktiku a myslím si, že se nám to podařilo.